Tak jo, nazdar dámy a pánové, já vás vítám u tohohle videa, na které jste se určitě všichni z vás hrozně moc těšili. A já taky úplně moc. No a o co se jedná? Konečně si odhalíme můj nový stroj. Který jste viděli jak na Instagramu, tak i tady v minulých videích, v jednom minulém videu. No, padaly zajímavé tipy, jak na Instagramu, v komentáři na videu taky nějaký byly. No, teda upřímně hodně tipů bylo dobrých, takže jo, pojďme na to, pojďme si představit tenhle super nový stroj. Tak jo, a už přijíždí. Hvězda dnešního dne je tady, dámy a pánové. Já vás vítám u představení této Babety 210. Jo, uhádli jste to z většina z vás dobře. Přední kolo, nevím, co vás nejvíc k tomu dokopalo. Já si myslím, že možná i ten zvuk motoru, protože to přeřazení ty Babety a zvuk, jak jeden z vás psal, zvuk vysavače. To mě fakt rozesmálo a jo, je to hodně dobrý zvuk vysavače. Jo, a proč zrovna Babeta? No, upřímně to jednoduchý. Prostě k tomu tak sešlo. Jednou za mnou přišel jeden známý a prej, jestli nechci Babetu. Nebo jestli nevím o někom, kdo by chtěl koupit Babetu. Tak jsem si říkal, proč ne? Jo, pořídil jsem to, zatím dobrý. Momentálně v takovém stavu, jakou jsem ji koupil, nedělal jsem na tom absolutně nic. Jo, jediná věc. Už na to měla ségra a tady je zámek, ke kterému já se nemůžu dostat. Nevím, jak je tam heslo. Takže těžko říct, jak dlouho tam bude ještě viset, než ze ségry ten kód dostanu. No, to je jedno, uvidíme. Zpátky k Babetě. Co k tomu dodat? Člověk sedne, otočí ventil, zmáčkne párkrát, nacepne, šlápne. Ono se to probudí a jede, na tom není co. Takže za mě super. Pokud máte nějaké přání na nějaký video, co bychom s touhle Babetou mohli udělat, ale teda upřímně neplánuju rozebírat a skládat celou dohromady zatím. Jede, takže se určitě někam vydáme. Nemůžu vzít přítelkyni, protože tam je jenom jedno sedátko. No, tak aspoň bude chvíli klid. Ne, dělám si srandu. Tak jo, a nezbývá, než jet Babetu projet. Určitě jste vy zvědaví, jak to pojede, trošku víc, než co už jste viděli na minule. Já už upřímně jsem se musel semka nějak dostat, takže už něco vím. Takže pojďme nastartovat. Doufám, že mě neudělá ostudu. Dáme ventil, cepneme, já už jsem na ní teda jel, takže to bych asi nemusel. Otočíme si. Paráda. Super, jedem. Nevím, kam ještě pojedem, kam nás nos cesty, kam nás kola zavedou. Pojďme na to. Oh, díra. Takže zatím maximální rychlost 40, gumy by měly být nafoukaný. No co, s mýma kilama to jde. Teďka z kopečka uvidíme, jak se to rozjede. Co, kolik dáme? 50. Víš, to nejde, to má snad nějaký omezovač? To vždycky začne brzdit. Nevím vůbec. Víc to prostě nejede. Víc jak 40 to prostě nejede.
Upřímně moc tady o tom stroji nevím. Takže jestli jako někdo víte, jestli to nějak jako omezuje, nebo že se to prostě víc nerozjede z kopce. Jestli někdo víte, jestli tady toto má prostě nějaký omezovač nebo něco, já o tom stroji teda Bůh ví, jak moc nevím zatím, tak mě určitě napište pod video do komentářů, jsem zvědavej, nebo prostě proč se to nerozjede víc jak na těch 50 z kopca. Bomba. Jo, blinkry to nemá, takže si trošku zamáváme rukama. Nevím, kam se tady dostanu, ale trošku to tady projedeme. Nezapomínat. Wow. A kopec. Nezapomeňte si trochu protáčet stupačky, pokud chcete dát trošku větší náklon, nebo škrknete a nadskočíte a hodíte hubu. Kdo z vás jezdí na kole, tak to určitě zná i odsud. Dobrý. V pohodě do kopce. Třicet. Dobrý, pohoda. Wow. Já to tady vemu přesně takovýma cestičkama, na kterou bych řekl, že je tenhle stroj určený, než na nějakou dlouhou trasu. Tak prostě někde tady takhle se plahočit po vesnici. Super. Točíme se tady nějakýma uličkama a jdeme zase domů. To už se mě ani nechce věřit, jak to tak dobře jede. A zatím teda, co jsem měl mých pár prvních zkušebních jízd, tak mě ten automat jako moc nepřesvědčil, ale teďka tady jako dobrý, nemůžu si stěžovat. Brzdy taky pohoda, není to teda Bůh ví jak ostrý. A plnej. Bomba. Jak si to jenom hraje. Jo, tohle mě baví. Alias, můj první automat. Pameta. Však není kam spěchat. Tak to bylo to nejpomalejší předjetí, co jsem kdy viděl. Sorry, kámo. Možná jediný co, tak budu muset poštělovat, aby mě to samo drželo otáčku na neutrál. Protože jakmile zastavím, tak to okamžitě chcípne. Takže se mrkneme na nějakou trysku a uvidíme. Nic o tom až v dalším videu.